Takže čau, já jsem Zenda Ustohal, mám 15 let a reprezentantem jsem od roku 2010. Za můj největší úspěch považuji vylezení 8B. Na podzim jsem dostala zprávu, že se koná soustředění skalní repre, a to v Labáku. V Labáku jsem ještě nikdy nebyl, a tak jsme ve čtvrtek odpoledne, já s Adamem, vyjeli z Brna a dorazili jsme večer asi o 8:30. Hned jsme šli ke Kostěvi do hospody, kde jsme se všichni potkali a hned se začalo vymýšlet, co se poleze zítra. V noci jsem viděl jen obrysy skal a věží a těšil jsem se ráno, jak to bude vypadat za světla. Když jsme se probudili a já uviděl ty skály a věže za světla, bylo to úžasný. Zamysleme se, co to je vlastně to lezení. No teď nevím, jak navázat. Lezení je pohyb, při kterém se leze vertikálně vzhůru. Používají se hlavně ruce a nohy. Tak krásný na skále je, že prostě si nabízí veškerou paletu chytů, kterou se vůbec dá představit. Takže jsou všechny typy od madel, kdy se prostě to dá chytnout až po loket nebo na celou ruku. Ale samozřejmě mě spíš zajímají ty cesty, kde se musí držet nějaký ty menší chyty. Tyhle chyty jsou většinou ostřejší, ale pak zase samozřejmě jsou těžké chyty, které jsou i třeba na celou ruku, ale jsou oblí. To znamená, že ruka nebo dlaň se dotýká skály jen na tření a tím vyvolává to tření a člověk se tam může udržet. Prostě každý chyt je naprosto jedinečný a mě baví je objevovat. Jak třeba nejmenší se dá ustát vstup? Úplně malinkatý. Co myslíš? Když nemáte gramlavý nohy, tak se dá ustát i zrnko písku, no. Ale samozřejmě technika je vždycky jenom skrytá síla. Takže i když to vypadá, že člověk stojí jenom na tom zrnku písku, tak se stejně drží jenom rukama. Byl tam jeden boudříček, který jsem měl v Merku, metelku v mechanický betlém od Rostíka. Takže ten jsem první den nacvičil. Bylo trošku vlhko, ale na pár pokusů to sneslo. Ten další den skála byla trošku navlhlá. Když jsou takovéhle podmínky, tak vždycky to je tak na jeden pokus, protože jak ta skála má trošičku vlhkosti, tak ono to zároveň lepí. Já třeba nedokážu lézt, když je úplný sucho. Já prostě potřebuju trošičku vlhkosti a ta skála má takovou lepší adhezi. Takže mi se povedlo přesně to, co jsem chtěl, že jsem toho vylezl na první pokus, a což v podstatě byl první a poslední pokus toho dne, který by byl myslitelný. Pojď.
Pojď. No tak to bylo teda. Pojď na max. Jo! Takže když lezu nějakou těžkou cestu, tak ty pocity jsou nepopsatelný, protože v podstatě žádný nemám. Já se cítím tak, jako kdyby moje mysl byla prostě někde úplně mimo a ty moje pohyby řídí tak, jak bych řekl, spíš zkušenosti. Prostě nechávám to tělo dělat to, co mu radí instinkt. Prostě při lezení se dokážu nějak odpoutat od toho stavu jakési, já nevím, jak to nazvat, konformity. A dokážu opravdu tu mysl vypnout a na nic nemyslet. Žádná jiná činnost asi mě k tomu nevyprovokuje. Asi tak. A v tomhle psychickém stavu prostě dokážu vylézt ty nejtěžší cesty, ale samozřejmě do tohohle psychického stavu je hrozně těžký se dostat a abych se v něm byl opravdu 100%, tak to se mi podaří párkrát za rok. Čau. Áďa. Čau. Jak to, že neboldrujete? To měli být naproti, ne? Lákej se. Rozdíl mezi lezení na skalách a boulderingem spočívá v tom, že boulderingu Čau. se leze na kamenech vysokých třeba 5 metrů a padá se do takových boulder matek takzvaných. To znamená, že je to taková žíněnka nebo kam se padá. No, beton, já jsem měl takovou chuť v loni prostě udělat nějaký cesty, protože jsem další dobu nic nevrtal a vybral jsem si beton, dneska se jmenuje beton. To byla vlastně prvotní věc, kterou když jsem viděl, říkám jo, vždycky jsem chtěl udělat nějakou pěknou linii a aby to bylo těžký, aby prostě člověk to nenavrtal a hned to nevylezl, ale aby se k tomu vracel a měl nějakou motivaci prostě. Přece jenom mám to půl hodiny od baráku, tak prostě mám rád nějaký motivační cíle. Pojď. To je cesta, kde je spousta aspektů, které musí zapadnout do sebe. Hrozně záleží o tření, hrozně záleží o tom, jak si to člověk vymyslí, jak to naučí to tělo, aby to fungovalo. Není to jako sportovní cesta někde tamhle na vápně, kde člověku prostě teče a když mu nenateče, jak to vyleze. A vlastně až letos na jaře jsem to teďko zkoušel a v podstatě po docela dosti pokusech jsem to konečně vylez. Ohodnotil jsem to stupněm 8C francouzské klasifikace. Jirko, vysvobodíš mě tam. Tenhle ten chyt mám nejradši, tady ten. Takový zvláštní bočák. A má v sobě doma dírečku vykopanou. Záleží taky, jak moc velký rozdíl bude mezi 9Bčkem a 9B pluskem. A potom mezi tím B pluskem a Cčkem. Takže teoreticky 9Cčko skrokovatelný je, ale já si myslím, že teďka na něho nemám rozhodně a nikdy bych se tomu věnoval rok. Když se věnuju takové cestě už prostě tak dlouho, tak zároveň ztrácím formu, protože netrénuju. Člověk dá maximálně 1, možná 2 pokusy, ale stejně ten druhý pokus už nikdy nebude ten přelezovej. A jinak musíš odpočívat. Neplatí prostě ta jasná matematika, že prostě když vylezu nějaký stupeň rychle, tak když investuju 2x víc času, tak vylezu o stupeň víc. Místo toho se předpokládá, že při pohybu z místa A do místa B prochází všemi cestami.
které v A začínají a v B končí. S každou dráhou je spojen soubor čísel. Jedno představuje velikost vlny, jiné polohu v cyklu. Tedy zda jde o hřeben nebo údolí. Pravděpodobnost přechodu z A do B je daná složením vln příslušných všem drahám. Samozřejmě je potřeba, aby ten trénink byl co nejrůznorodější, abych měl pak na skále co největší paletu triků, jak tu cestu přelstít. Takže samozřejmě největší trik je síla, jo. To je šokující. No, tak se jedná o cestu, kterou Jsme později nazvali To tu ještě nebylo, což byla původně cesta od Němců, kteří to navrtali z hora a vysekali dokonce pár chytů. Cesta se později vytloukla, protože nebyla samozřejmě udělána v souladu s pískovcovými pravidly. No a já jsem se rozhodl, že by bylo vhodný tu cestu tam zase vrátit, ale tak, jak se to u nás od pradávna dělá od spoda. Takže jsem během asi 4 dnů navrtal 3 háky. Nastala příležitost, že tady bylo soustředění v Labáku, český repre a byl tam i Adam Ondra. V podstatě během toho jednoho dne, co jsme tam byli, tak to vlastně dolezl. Tak já jsem se na to jako těšil na dělání cest od spoda jako malej kluk, já jsem prostě o tom snil, ale blbý trošku bylo, že jsem byl vyslán poprvé něco dělat s háčkem v životě do úplně toho nejtěžšího terénu, co se dá představit. Takže jsem si docela zapadal, ale hrozně mě to bavilo a určitě bych se v tom chtěl zlepšit v dělání cest od spoda a třeba pak někdy v horách tyhle zkušenosti použít pak i ve více velkovkách. No vlastně to tu ještě nebylo, tak to byla programa na Písku určitě první zkušenost s děláním od spoda. Tady poprvé si měl sednout do háčku, což on by dokázal, ale v tom místě, kde on měl zavrtat, tak tam nebyla žádná lišta na to, aby si sednul do toho háčku, takže by si musel naklofat malou dírečku kladívkem, ale to on věděl, že on by to nedokázal se trefovat třeba 6krát za sebou do jednoho malého místa, spíš by omlátil skálu okolo sebe. Takže naštěstí měl půjčenou malou příklepovou akuvertačku. Je tam relativně slušný stisk, na kterém jsem odhadoval, že bych se tak 10 sekund mohl udržet, ale samozřejmě, jak člověk chytne do ruky tu malou vrtačku, tak najednou se musí držet daleko víc, protože aby vůbec začal vrtat, tak samozřejmě musí použít nějakýho odporu vůči té skále a vzhledem tomu, jak ten stisk byl oblej, tak jsem navrtal pár milimetrů a už jsem šel, ale samozřejmě vrtačka se ve skále kousla a trošku jsem skřivil vrták. Musel navrtat 2krát nebo 3krát, protože si vyštíp tu dírku, takže byly takové debaty, že to dělá divně a že má navrtáváky daleko od jištění, ale to jištění je přesně v tom místě, kde on si plácl, kde prostě mělo být a kde je. Jako no, ono na té fotce to vypadá fakt blízko, ale ono to ve skutečnosti není tak blízko. Řekl bych, že první je relativně vysoko, když nemá člověk chytače, tak si docela odrazí kotníky, od druhé je to na zem, od třetí skoro, ke čtvrté je to relativně blízko a zase prostě je dlouhý odles až k řetězu, kde kdyby člověk spadl takřka od řetězu, tak je taky skoro na zemi. A je to 9Ačko, že jo? Nebo jako, jasně, no. Já si myslím, že 4 háky na nějakých 16 metrech není až tak mnoho. Doles ke Slaňáku to je pískařina ve své podstatě, no. Já jsem mu říkal, ať tam klidně dá hák, ať je to prostě pěkná sportovní cesta. No ale Adam radši místo toho, aby se někdo zase zavrtával, tak vlastně dolez až nahoru. Tak když jsem nalezl v kuse, tak ta vrchní pasáž není až takový problém, ale když se leze v kuse, po té, co se udělá ten nejtěžší boulder okolo toho 4. háku, tak má člověk nateklo a není tam naprosto žádná možnost odpočinku, takže člověk prostě valí stále po relativně blbých chytech, blbých vstupech a dlouhých kroky. Nejdřív to vypadalo, že to vyleze hned a potom to trošku vždycky uklouzla noha nebo takovýhle věci, takže jsem začínal být trošku nervózní, že to nevyleze a
u Adama a s jeho časovým plánem je jasný, že na to nebude mít zase čas x třeba i let. No a naštěstí posledním pokusem toho dne, vlastně jeho posledním pokusem v Laváku to vylezl, takže to bylo super. A to je obrovský zážitek pro všechny, co tam byli samozřejmě, no, že to bylo perfektní. A hodnotil to stupněm 9A, francouzský stupnice, což odpovídá, když se to převede do pískovcový stupni, kolik to je 12B. Ale je to určitě nejtěžší cesta na pískovcových skalách v Čechách. Máš tohle udělaný, tak ty to máš takhle. Teď to trošku zatížíš, lehce. A pak vlastně na tohle místa. She stopped to sing since I went and did that thing. I know. I know. Train take you now, girl. Baby, just as plain as day. Seen it coming at me. No way you can stay. I know. I know. I know. Jsem tady. Pojď. Koukni, pomalinku sedej a nekoukej na to. Pomalu, pojď. Pojď pod to úplně. Těžiště. A teď chvilku vys. Bacha, levá noha, ať není za lanem. Už na to nekoukej, koukej jakoby doleva, ono by ti to nic nemělo udělat. Pojďte sem někdo. Rychle. Koukám na tebe, neboj se. Jedem. Pojď, nehoupej se, hlavně stabilní tělo musí být úplně. Pojď po tuhle. Tak, vem kladivo. Nekoukej na to moc, zezora. You're going down the road now. Jenom zezora do něho, pomalinku. You're gonna leave my sight. But I remember you, baby, each and every night. Don't have to tell me, you got to go. Take you now, girl. The bird, she stopped to sing since I went and did that thing.
Ještě pak vejš, 20 čísel, trošku to tam by ta hrana, jakoby za hranou mohla víc zabrat. Já to liš, ty vejš. Pojď. Je tam jak takový bílej flíček, tam jakoby je lišta. Pojď! Pojď, Áďo. Pičo. Jak by to chtělo? Pičo. Jsi dobrý, jsi dobrý. Odráží se tam. Rád, jdi podél stěny, neodrážej se. Ta kizová lišta možná někde zabere, no. Možná ta přímo nad tebou by to vypadalo nejlíp, vejš, tam trošku doleva. Pojď a šáni po krabině. Ať to neurveš. Hezky! Hustý. Tak dá to tam nebo ne? Ne, dobře. Ale jako... Ten odles... Odles je to slušnej teda. Ale jo, jako než se dostaneš sem, tak jsou těžký kroky jako. Ale to vypadá, že prostě musí brát ty vlnky ze spoda, oni neberou. To se tvoje kleput. A ještě tady v těch prostě římsách jsou takový ty zelený mechy vlhký. A jak jsi na tom s těma schybama od minule? Jak jsi říkal, že uděláš maximálně 25, tak už... Tak se zhybama se pomalu lepší, možná už je to tak k té 30. Mimochodem minulý týden se mě podařil poprvé zhyb na jedné ruce. Zajímavé ale je, že se zároveň v lezení nelepším, no tak to je asi trošku ukázka toho, že to je k ničemu. Jsem silnější, ale zapomínám zároveň líst. V sobě korelu vidíš jí, jsme jak pavian slyšíš jí, železo je žabý, tak ho kuluj, makak je bratr můj, v opice v tobě cítíš to pavian chce řvát, pustíš ho, železo je žabý, tak ho kuluj, makak je bratr tvůj. Já vám to ukážu, to video ve třídě. A budete se na něj koukat místo matiky.